Ahoj, dneska bych vám chtěl ukázat set bezdrátových mikrofonů, který se jmenuje Joby Wavo Air. A důvod, proč jsem tak daleko, je ten, že tahle sranda má dosah až 50 metrů. Jde o set dvou bezdrátových mikrofonů a jednoho přijímače, které jsou už od výroby spárované. A to řešení je poměrně univerzální. Přijímač můžete připojit ke své zrcadlovce nebo třeba k telefonu. Pozor, je to 3,5 mm jack, takže si musíte pomoct nějakou redukcí, pokud tuhle díru váš telefon nemá. A druhá věc, všechny ty zařízení nabíjíte pomocí USB-C. Mají integrovaný akumulátor a vydrží v provozu až 6 hodin. A vypadají nějak takhle. Já teď aktuálně ty mikrofony používám. Jeden držím v ruce, vypnutý, druhý mám připnutý na klopě. A tím, že jsou ty mikrofony dva, můžete bez problémů nahrávat rozhovor, že jeden mikrofon dáte sobě a druhý dáte hostovi. Případně můžete ten druhý mikrofon použít jako takzvaný ruchový. To znamená, že ho hodíte někde do křoví a necháte si nahrát takový ten přirozený šum okolí. Obsluha toho celého je až triviální. Je tu v zásadě jedno zapínací tlačítko, kterým pozapínáte to, co potřebujete. Ono je to od výroby spárované, takže si to všechno hnedka potýká a můžete používat. Kdyby se ale nedej stalo, že jeden ten mikrofon ztratíte, nebo se rozbije, nebo se stane něco nehezkého, tak můžete koupit nový mikrofon a ten se dá s tou základnou spárovat. Stejně tak, když ztratíte tu základnu, ten přijímač, tak můžete koupit novou a zase s nima spárovat ty mikrofony. Tohle jde. Na tom přijímači je 3,5 mm jack, USB-C, zapínací tlačítko. To je v podstatě všechno. Na mikrofonu máte tlačítko, kolem kterého jsou diody. A ty můžou signalizovat to, že se vybíjí baterie, můžou signalizovat to, že se ta baterka nabíjí, máte tu možnost vidět, jak moc máte zesílený gain a taky, jestli jste v dosahu té spárované základny. Ono to na první dobrou není úplně jednoduché na pochopení, ale když se půjdete do manuálu a přečtěte si to dvakrát, třikrát, tak dojete na to, který ten půlměsíček, která ta barva, vlastně to znamená, není to tak komplikované. Přímo na tom zařízení je otevřený mikrofon, který můžete použít, pokud nahráváte někde v interiéru, kde nefouká. Jinak v balení je samozřejmě taková ta násadka s mrtvou kočkou. Když chcete být ale o něco méně nápadní, můžete použít 3,5 mm jack, tuhle krabičku schovat do kapsy a použít klasický klopák na dlouhém drátu. Ten má na sobě takovou tu pěnovou ochranu a není to mrtvá kočka, už si budete muset dokoupit zvlášť. Co se mi ještě líbí, je tady ten systém těch bajonetů, který výrobce má. Takže můžete podle potřeby použít klip, magnet, je tu i speciální svorka, která sedí do Joby Gorilla pod stativu, anebo je tu taky přechodka do hotshoe, do sáněk na blesku, což použijete pravděpodobně pro ten přijímač. Každopádně to příslušenství se dá přikoupit, pokud něco postrácíte, nebo budete chtít třeba použít dva tady ty magnetické držáky. Jednu výtku nebo spíš poznámku, ale k tomuhle kompletu mám. Oni oba dva ty mikrofony, pokud je zapnete současně, nahrávají do jednoho kanálu. To znamená, že pokud víte, že máte jednoho mluvčího velmi hlasitého a ten druhý mluví potichu, tak budete muset řešit tohle před tím, než začnete natáčet a zesílit toho tišího nebo naopak slumit toho hlasitějšího přímo tlačítky na tom mikrofonu, protože v postprocesu už to vyřešit moc nejde. Nebo dá se použít nějaký kompresor, nějaký limiter, můžete si s tím hrát, ale je lepší si to poslechnout předtím, než začnete nahrávat, než to potom hasit ve videoeditoru. A to mě přivádí k druhé věci. A to je to, že na té základně, na tom přijímači není sluchátkový výstup. To znamená, že pokud nemáte foťák nebo kameru nebo telefon, ze kterého můžete nějakým způsobem dostat výstup a odposlechnout si ve sluchátkách, co vlastně jeden nebo oba dva ty mikrofony snímají, tak máte smůlu. Naopak to musím hodně pochválit, jak je to zařízení malé, lehké, 6hodinová výdrž je podle mě víc než dostačující. A hlavně, co je super, dá se to tím USB-C nabíjet i v okamžiku, kdy to zařízení používáte. To znamená, když víte, že budete nahrávat fakt dlouho, tak můžete klidně všechny ty mikrofony i tu základovou stanici nechat připojenou stabilně na USB-C, na nabíječce, na powerbance a máte v podstatě neomezenou dobu nahrávání. Tak jo, to je ode mě všechno, mějte se krásně, budu se těšit u dalšího videa. Čau.